Takže čau a zdravím u dalšího videa. Dneska tady budu mít první video z nového kanálu Frdos.cz. Frdos končí, to už jsem vám říkal v jednom videu, protože mně přišlo, že jsem si jako kdyby ty série úplně vyflak, tak začnu všechny série znova. Hardcore, Minecraft pro začátečníky, Agario a já nevím, co jsem tam ještě to. A teď začneme Minecraftem pro začátečníky. Takže všichni, co neznají Minecraft, jako hru znají, ale neví, jak se hraje, tak já vám to v tomhle díle řeknu. Takže začneme 3, 2, 1, teď. Tady ten svět s touhle bublinou, nebo co to je prostě? Vidíte? Jazyk. Tam máte nahoře. Já to mám v češtině, abych to... Čeština, tady máte na to hodně velký výběr. Překlad nemusí být 100% přesné, tady píšou. Vidíte, že tady jsou nějaké prostě všechny vymoženosti. Možnosti. Šíře rozhorného pole, to znamená, když si to dáte na nižší, tak to vidíte moc blízko, a když to na úplně věku, tak vidíte moc daleko. Z upozornění a blablabla, to nevím, co je. Úprava vzhledu postavy. Kápy vypnuto. Vidíte, tady si můžete všechno nastavit. Můžete si přečíst tím, že si to stopnete. Nastavení grafiky. Pěkná, rychlá, pěkná samozřejmě. 3D zobrazení ne. Tak. Nastavení grafiky, tady to jazyk, tady můžete taky najít. Zvolené balíčky, jenom default tady máme. Hudba a zvuky, celková hlasitost 100%. Tak. Hudba vypnuto. Samozřejmě, že vypnuto. Hudba v Minecraftu nevypnuto. Počasí 100%, hráči 100%, hlas a řeč. Cože? Nevím. Hrací skříň 100%, bloky 100%, stvoření 100%, okolí a prostředí 100%, titulky vypnuto. Ovládání. Tady máte ovládání. Tady to bude se vám hodně hodit, tak já vám to tady budu takhle projíždět. A tady máte můžete si to samozřejmě takhle změnit, tady F třeba. Tak, nastavení chatu. Chat zobrazen, webové odkazy. Zkrát info o ladění výška, neaktivní výška. Nastavení monitorování. To je na mě moc. Hotovo? Tak. Minecraft to nevím, co je. Nikdy jsem. No, restartovat Minecraft nebudeme. Hra více hráčů. Tady můžete hrát s vícema hráčama. A nyní se zkusíme připojit. Vidíte? Nic. Takže si dáme hra jednu hráče. Takže můžete vidět, že tady mám ještě hry z minulého kanálu, ale my začneme jinak. Přežití. Tady si nic nedávejte, protože to prostě nevím, třeba napíšete, nevím, třeba tam. Tak, když to napíšete, tak třeba už to před vámi někdo napsal a musí se vytvořit nějaký svět a když vy to napíšete úplně stejné, jak on to napíše, tak se vám vytvoří úplně stejný svět, takže jestli chcete, aby se vám vytvořil stejný svět jako mě, tak je to verze 1.9.2. Tak. Nový svět se bude jmenovat Frdos.cz. Tak. Hra o přežití, nemilosrdná hra, že když umřete, tak už se nemůžete oživit. Tvořivá hra, že tady máte napsané. A my si bereme tady tuhle.
A tady to nemilosrdná hra. Takže vidíte, to není vůbec sranda. Náhodou stavby zapnuto, takže ta výchozí, povolit podvádění vypnuto, bonusová truhla vypnuto, hotovo a vytvořit nový svět. Jdeme na hru, už jsme tady 5 minut. Mám volant. 5 minut také celý nějakýma blbostma, jako v minulém kanále. Vytváření terénu. Ten tady bude další z důvodu povídání ze začátku. Ježiši Maria, 6 minut. 0%? Teď to jsem tam nikdy neměl. No proto. Hej, co to? What the f? Co to je za skin, ten já nechci. Aspoň jsem ho nikdy neměl. Aspoň bude prča. Takže. Spavnili jsme se tady. Není dobrý. My jako ze začátku potřebujete stromy. Vidíte tu někde stromy? Já ne. Stromy. Tady jsou krávy, si dáme potom na masíčko, že ho budeme potřebovat. Ze začátku potřebujeme tady tohle dřevo, klidně si dělejte tam to, ale z tohohle padají jablíčka. To je dub, teď se klidně přesvědčíte, dívejte. Já vám ukážu ovládání, vidíte? Dubové dřevo tam máte napsáno. Když takhle to najdu, dubové dřevo. Tak. Vidíte samozřejmě, chodí se dvojité V, doleva se chodí A, zpátky S, doprava D. Takže to není super. No jako je. Ale já vždycky používám jenom V a myškou se takhle otáčíte. Takže když dáte V a chcete jít doleva, tak uděláte tohle a jdete doleva. Takže ne. Tam je vesnice, to se bude hodit. Ničíte, když držíte levé tlačítko myši. Držíte. A tady se mi to tady objeví. A chcete to dát zpátky pravým tlačítkem myši. Tak. Jdeme těžit dubové dřevo. Musíte vytěžit ten strom celý, aby opadaly listy a pak mohlo spadnout jablíčko. Tak. Tak jo, vlastně. Uděláme si, jak se dělá inventář. Mačknete E a máte tady inventář. Tady vyrábíte věci. Tady podívejte, když kliknu pravým, tak tady se mi objeví dubové prkna 4. A teď si vytvoříme, aby jsme mohli vyrábět větší věci, než jsou jenom 2x4. Ne, 2x2. Ne, 1, 2, 3, 4x2. Aha, já to vůbec neumím. Pracovní stůl, dívejte. Dám si ho tady a pravým kliknutím položím. Pravým kliknutím na něho kliknu a můžu vyrábět větší věci. Takže si uděláme ještě nějaké prkínka. Musíme si udělat nějaké tyčky. Takže takhle dáme tyčky, ať jich máme aspoň 8. A dívejte, když vyrábíte více těch věcí, tak když podržíte Shift a kliknete na to levým, tak se vám všechno, než abyste všechno dát do inventáře, než abyste museli dát tohle pořád tam. Tak jo, teď si vyrobíme krumpáč. Vyrábí se to v podobě krumpáče, takže násada a tady tohle. Máme dřevěný krumpáč. Teď si dáme sekiru. Ta se dělá v podobě sekiry. Násada a prčic. A takhle, vidíte, takhle se dělá sekira. A lopata se dělá násada a tohle. A meč, takhle násada a takhle 2 prkínka. Tak, dřevěnou sekiru těžíme. Jak se to laglo. A teď jdeme pozabíjet nějaké krávy. Tady máme nějaké maso. Zase levým se útočí, pravým, když kliknete levým, tak jako kdyby uděláte tenhle švih. Stůj. A běháte, strl běháte.
Jo, máme takovou kůži. Z té kůže si pak vyrobíme boty nebo takového něco. Tu máš. Oh ne. Zdrej. Další. Kam jdeš? Tu máš. Majznu tě. Hele, XP. Vidíte? Máme úroveň 1. Tak tady mám nějakou krávu. Zabiju. Kde je? Ježiši. Pak půjdeme do té vesnice. Takže si nemusíme stavět domeček. Takže úplně super fakt. Jako. Začátek. A já potřebuji 8 kůže, abych si udělal to nejlepší brnění. Počkej. Jo. Ums. Hele. 8 mám. Já udělám ještě víc. Tak já si to udělám. Co jsi blbá? Že to zmizelo? What the f... Co to? Hej tu. Mě zmizel. Ale já jsem chtěl. Mě zmizel. Ale já jsem. Co? Mě zmizel. Já jsem položil. Ten pracovní stůl, on tam není. Oh my god. To znamená, nemyslíte vážně. OK. Máme chlad. Jdeme vykrást vesničany. Chcem. Oni by tu měli mít uhni. Tady. Oni by tu zralé obilí. A pak nějaké mrtvé. Tak si z toho uděláme chleba. Ale na to potřebujeme pracovní stůl, který tak vtipně zmizel. Já jsem... Hej, oni tu už nemají jenom farmu. To si já tady mají. Hej, ale to je obilí, to... Hele, tady jsou mrkve. Hej. To jsou mrkve, to jsou brambory. Brambory. Sníme brambory. To je ještě dlouho. Hej, já to chci sníst, ale kámo. Měl nějak zalagovaný Minecraft? Hej, můžu sníst tu bram. Já si připadám jak blbý. Máme neomezený počet brambor. Hej, to je blbost! Teď bych se ale mohl najíst. No proto. To je jenom půl, ježiš, ty brambory jsou dobré. Jupi. Konečně jsme to snědli. Brambory. Nevím, co to je, ale jsou to mrkve. Jsou dobrý. Hlavně osmažený. Hej, není
To není to místo, která se dá vykrást. A nebo já jsem jen slepý. Ona tu není. Já ti dám kněz jako za hnilé maso mi to žeme rád, jo. Hej, uhni. Neobydlený barák. Ten já chci. Ten si pronajímám. Pronajímám si tenhle barák. Musíme si udělat nějakou díru. Doufám, že si nešel kam. Dělat díru, ve které budeme těžit kámen. Proto těžím se květku. Je pode mnou je kámen. A tam já nebudu kopat. Ne. Radši zavřu okýnko. Nic nevidím. Někdy příště. Je to sakra. Co tady po mně, jako je tady, hej, to je moje. Asi udělám to brnění. Kožené. Hej, co vy tu děláte? Moje. Kdo má něco drahýho, tak ho vykopnu. Cože? Já jsem se zabil, abych dostal emerald, a to nekám. No to ještě víc, ty jsi hrozný. Hrabe vám. To jsi umřel, no konečně. Protože když ho zabiješ, že z něho nepadl. Hej, prosím vás, už buďte laskaví, já se chci vyspat. Ale jak se můžu asi vyspat? Takhle se dělá pec, jste mohli vidět. Dáme si nějakém... Počkej. Hej, víš co, bydli si tu. Já na vás prdím. Nějaké brambory, mrkev, pískovací, jo, to je písek, tyčka, nějaké obilí. Uděláme si chleba. Takhle se dělá mimochodem chleba. 5 chlebů. Musíme si na to udělat nějakou místo zrníček si takhle dáme. Hele, už to přestalo hořet. Jak zajímavé. Si tak koukáš. Dej. Už nažijeme 19 minut. Tak jo, to bude asi konec. Čekaj, jsme takhle. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nedejte dislike a my se vidíme do videa. Čau.